Znovu to vypadá, že Pařížanům hrozí velké nebezpečí. Od rána se městem šíří neznámá choroba. Čau lidi, francouzský pozdrav beru, ale nechme teď líbání stranou, ha? Dobře, že tu jsi, kocoure. Dívej se. Paříží se šíří masy líbacích zombí. Přeneseme se k našemu starostovi, živě z radnice. Radíme všem Pařížanům, aby raději nevycházeli. Pusinku! Pane starosto, pane starosto! Tati! Vypadá to, že máme technický problém. Proměnila jsem ti tátu, Chloe. Ukaž se. Beruško a černý kocoure, jdu si pro vás. Pokud vás dřív nedostihnou mý miláčci, protože za chvíli už budete mít za patami celé město. Chloe, zase Chloe, ty myslíš jenom na sebe. Nevím, proč jim nedáme, co chtějí. Jasan, dobrý nápad. Můžu za to, že jsem lepší než vy všichni? Nerada vás zklamu, ale Chloe si nezaslouží nákazu víc než vy. A poslouží nám jako návnada na zombizu. Díky. Už se blíží. Musíme se evakuovat. Tamhle. Kocoure, umíš řídit? Měla bys znát odpověď, má dámo. Já umím všechno. Čiči mají přednost. Juhu! Maxi a Kime, jděte první. Pospěšte! Maxi! Pojď, Chloe! Pusu. Klidně si hraj na hrdinu, Kime, ale ode mě polibeke nebude. Tak běž, než si to rozmyslím. Pomal, Chloe! Mlásky! Prosím! Nemůžeme ji nechat samotnou!